vrátíme svět na parket. Přátelé, kamarádi, jdeme na to. Já tady sleduju už přípravy Bejslikra, jeho set. Jo, nejlepší od 90. let. S největšími party hity po celý den až do půlnoci na Rádiu Kiss. Tak přátelé, Bejslikr už je tady, 1200 soubů za 25 minut, chci to vidět. Ale to tam nenarvu všechno tohle úplně. To bylo asi hrozný myšmaš. Já jsem chtěl jenom upozornit, že jak jsme říkali, já mám rád takový rychlý věci, jo, takže pojedeme hodně rychle. Ale jsem, že lidi to vědí, no. Já jsem chtěl varovat. My už teda jsme pochopili, jenom kdybyste náhodou přiladili, tak už víme, proč je Venca nakopnutej, máma má lékárnu. Každopádně vy, co jedete po dálnici, třeba těch 200, tak radši uberte, jo? Vy vás to nezabilo. Protože my teď pojedeme nějakých 141, tak můžete držet třeba tu hodnotu úderu za minutu. Víš, co to je BPM vlastně, Ráďo? BPM? To no. Vím. To je tuk v těle, to já znám, ne. Pohodě. Takže my si teď jdeme dát tučnej nářez, jo, groove coverage. Tak jo, DJ Bejslikr, užijte si to. Vraťme svět na parket. Days, the time is passing by. Nothing in this world could be as nice as you and I. And how could we break up like this? And how could we be wrong? So many years, so many days, and I still sing my song. Now I run to you like I always do. When I close my eyes, the party alive. One, two, three, come party.
Basslicker a jeho pravá ruka DJ Matt LaFons. Seš ty, nejspíš DJ. Tak já tohle nepovládám, to vaše kouzelnictví, takže jako se musím definovat takhle. Ty seš spíš takový DJ Gandalf, takový zarostlý. No to mi přesně, ty jo, jako. Dneska jsem si zrovna stěžoval, jako celé holiči. Hele, ale já jsem každopádně chtěl říct, že jsem pyšnej na naše rádio, že děláme takovouhle party. Protože já jsem na chvilku zavřel oči, asi na těch 10 vteřin, a představil jsem si na parketě těch 20 000 lidí prostě, který jedou v tomhle tempu a strašně si to užívají. A ty seš v té první řadě a lezeš tam na nějakým nafukovacím lehátku, v ruce máš drink. Já jsem tady ještě viděl někde pohybovat báru, tak vydrž, já si dojdu pro podprsenku a něco po tobě hodím. Kvíďo, píďo. Každopádně, já jsem chtěl říct i k muzice, co třeba ty a takováhle rychlá muzika, ten Jan Wenk, který nám teď dohrál. Tohle z toho, co ty pouštíš, jakoby vesměs stylově, mám hlavně v MP3 na běhání. Ono to krásně, ti to tý palici funguje tak, že tě to vlastně nutí, mám to vyzkoušený, že jsem tam měl jednou nějaký jako ploužák, byl to nějaký hrozný hit a mi se to fakt líbilo. Ale normálně najednou zjistíš, že jdeš, protože se užíváš, takže to mazalo pryč zase. Ale víš co, tak já ti udělám nějaký výběr ještě rychlejších věcí. To by bylo hezký. A myslím si, že budeš trhat rekordy potom. Že bych běhal s těma klukama z Kenny prostě jako maraton. Jako. Že bych tam někde vepředu. Jako. Já myslím, že Bolt už se třese. Já mám takový tušení, že tyhle ty kluci už jsou dávno po večeři v Kenny a já bych teprve dobíhal. A jestli nás teď posloucháte, třeba Usaine, tak tohle je pro tebe. To je taková vyložení letní pecka, protože to počasí se nám trošku zkazilo, tak aby zase přišlo slunce. P1 Maverick, Indian Summer se to jmenuje. Jo, tak jdem na to. Balíčky, hrajete suprově.
Studiu rádia Kiss trošičku něco dříve při středě, než je zvykem, protože teďkon tady v odpoledním jumpu, ven co nazdar. Hej, houpař meni. Taky nezapomeňme, prosím tě, Heřman Hermína mají dneska svátek, tak všechno nejvíc. Tak já, Heřmíni. Hermínu jsem jednu znal. Jo? Byla krásná, opravdu byla krásná. A měl jsi s ní něco? Ne, vůbec. Ne. Ale byla slepá k patrona. Jo takhle, no tak to jsi něco mohl mít, ne? No mohl, já jsem to právě zjistil až. Pozděl, myslíš, že poslouchá třeba teď, že by si jí mohl vylejt srdíčko? Ne, už jí měla dobrý, tak se poslouchá. No. Tak krásný, no tak propláchneme trošku ušní bolce, kysáci, tohle je trošku ostřejší muzika, na kterou můžu natýzovat dneska večer po desátý pokys parádě, pojedeme v tomhle tempu zhruba, tak abyste neusli tak do těch 4 do rána, myslím. Nebo do půl šestý, než přijde Romča s Barčou. To jsem mě určitě z toho tady někde vzpomínal, nebo určitě v nějakým podcastu na rádiu Kiss, nicméně, kdy ty jsi začal třeba jako DJovat? Jako DJovat jsem začal ve 12 letech v roce 1999, kdy jsme hrávali v hasičárně. Mm-hmm. Koupil jsem si tenkrát gramofony z brigády v Kravíně, kdy jsem dojel krávy a za to jsem si vydělal za 3 měsíce. Tenkrát 18 tisíc, jo? 3 měsíce já práce. Já doufám, že první ten set si dal děl holkám, jako tam. Jo, ale já si myslím, že jsem se nechal inspirovat slunce senou, jo? Takže kravky dojeli. Takže ti bylo 12. Ano, bylo mi 12 a pak jsme hráli pro hasiče, pak jsme hráli pro ty kravičky, no a pak se to rozšířilo na akce a vlastně od 19 jsem na Kisu, takže už vlastně nějakých 15 let tady funguju a tohle furt jedu, tuhle muziku. No dobře, takže ale jako spontánní to nebylo ve smyslu toho, že ty jsi někoho viděl. Kdo to byl? Byl to nějaký DJ? Byl to Alex Christensen v roce 1991. Mě byly 4 roky. No. 4 roky a v rádiu hrál Das Boot. Hmm. Já jsem tátovi tenkrát přemazal Deep Purple, tak mě málem zabil. Když jsem máčil record player a hrál jsem tam Das Boot a táto to pustil teď Deep Smoke on the Water a to Das Boot. No tak jsem dostal přes zadek vařečkou, ale od té doby se tomu věnuju teda poctivě. Já doufám, že Alex se jednou objeví tady v České republice. Hele, byl, já jsem s ním dokonce hrál. Byl třeba na Sázava Festu, já jsem na něj čekal, měl vystupovat ve 2 hodiny ráno, což já už v té době už jsem měl nějaký pátek a bohužel hodně Morganů. A už se mi chtělo hrozně spát a on vystupoval až po 4. No to víš, to bylo hrozný. Říkal, hele, počkám, až hrdina odpadne a potom no, na ten parket. Nekecám tě, já jsem počkal na největší hity a šel jsem spát do auta a byl hotový, jako prostě. Vidím to, jak včera, jo. To vyšlo. Takže já jsem měl tu čest taky si s ním zahrát pokecat, výborný člověk, prostě týpek. No jako ty, sympatiák. má to tam ten chlapec, tak jo. Jdeme rád. Hrajete super,
Měl jsem v práci při rozvozu časovej sklus, ale díky vám jsem ho krásně dohnal. Paráda. Svět na parket. Kiss. Radio Kiss. My message through, just to pretend to play.
Bejsekr tady u nás ve studiu, no co u nás, Jon je doma samozřejmě, to je jasný, ale jako spíš jakoby v odpoledním jumpu. Nicméně, prosím tě, těžká otázka, anebo naopak lehká, protože všichni máš dávno připravenou, co se týče odpovědi. Show DJská, kterou si kdy viděl nejlepší. A kterou by si chtěl vidět? Nejlepší pro mě DJská show, co jsem zažil, byla Floorfilla, DJ Čerla Mumubi, který byli absolutně rozjetý. DJ Čerla, ten měl v sobě snad 20 paňáků a prostě furt jel check, tech, party, check, tech, party, jo. Floorfilla in the house, prostě famózní a asi srovnatelný show skútrů. Hlavně, když se s nima v zákulisí a vidíš to HBO Baxtera, který si dá ten doutník a dřív, než ten doutník nedokouří, tak prostě nejde na stage. Takže ona sebe třeba nechá 2 hodiny čekat. Aha. Má 2 hodiny zpoždění, ale ta show, to je neskutečný. Prostě. Excelentní. I ten jeho manažer, to je prostě... Je to, takže pro mě skútr a Floorfilla asi nejvíc v životě, co mě bavilo. No. Ano. A co by si rád, protože samozřejmě určitě to sleduješ. Ty jo, co bych rád ještě, jo? Je fakt jak, já jsem třeba viděl show nějakým záznamu asi hodinovým Erika Pritce. A bylo to teda neskutečný mazec, co to se prostě týče světel a všeho. Ono vlastně Erik Pritz se Swedish House Mafia tenkrát, to bylo úplně pompezní, ty jsem taky zažil. Naprosto bombastický. Co bych chtěl vidět, neviděl jsem DJ Bobo, to je jediný, co mi chybí. Ne, ne. Jo, ATB třeba, to bylo fantastický, Armin van Buuren, DJ Tiesto, ale neviděl jsem jedinýho DJ Boba, to je můj idol, prostě number one od roku 94. Tak já jsem ho viděl, a myslím, že tady v Praze, bylo to spojený, co se týče jako Michala Davida. Jo, 50. A byl tam host na hodinu právě a bylo to, ale jako klobouček, jako v tom věku, až mi bude tolik, to bych chtěl mít tu fyzičku. On vlastně teď vydává příští týden dvojalbum nových věcí, tak jsem na to zvědavý, budou tam i remixy starých hitů Kysáci, takže kdybyste chtěli, podívejte se na djbobo.ch, jako Švýcarsko, že jo? Švýcarsko, jasně. Takže tam to najdete a fakt ten panáček, on vůbec nestárne. Kdyby nebyl trošku našedivělej, tak si myslím, že mu je 24 pořád, jako. Je pravda, že vypadá furt stejně, no teda jako schodil teda vlasy, už nemá toho culíka, no ale... Hele, ale když jsme u něj, tak já jsem měl vlastně v Kysparádě asi před rokem a půl jeho dvorní zpěvačku, což je Kate Mato. A ta mi vyprávěla, že spolu častokrát volají a DJ Bobo strašně miluje psy a on má obrovskou zahradu, kde prostě běhají ty psy. Nepouští tam třeba děti, ale psy, jo, psy jsou u něj prostě asi na prvním místě. No. Taky se ví, že jo, to dneska není už žádný tajemství, že vlastně on nekoupil barák, ale koupil útulek. Že vlastně, jako, aby tam ty psy už byly. Jako. No, a víš, jaká byla hymna útulku tenkrát? Čivava, ne? Ale ne, pozor, tenhle song u mě je ve velký nelibě. A zároveň jeho nej... Protože tenkrát v létě to hráli všude! 2001. A vem si, to je nejúspěšnější song v jeho kariéře. Mm. Protože on se spojil s jednou černou pitím. Já jsem nechtěl říct název toho pití, že jo, ale víme, bublinkatý, že jo, co jinýho. Tak s tím se spojil a díky tomu prostě vyvařil Mailand, no. Takže tak. To se to dělá. To byl DJ Bobo, teď nakysu ještě DJ Setwork Someday, má to maxi verze 8 minut, tak aspoň tu druhou část si dáme, první jsme prokecali. Tak jdeme na to, jdeme na to. A jedem, mimochodem, já jsem před chvilkou byl s tebe tak konsternovaný, že jsem si zapomněl vypnout vinyl mod. A proto mi to ujelo, Kysáci, jo, tak živě, živě. No. Tak jedem. No. Ja, hoď to na mě, hoď to na mě. Pust tam jingle, jedeme dál. Vraťme svět na parket. Kiss. Radio Kiss.
Tak Václavé, nerad, ale čas tvůj se nachylit, co se teda týče toho live setu. Ale pozor, ty dneska tady budeš mít vlastně asi jeden z nejvíc vůbec tajmu. Hele, tohle to je strašně krátký pro mě těch 25 minut, to se těším. Zhruba po skončení Kisparády od 9:30, tak do 4 do rána si budeme dávat jako takovouhle muziku. Jako chceš, že do 4 do rána. No, tak minule jsem měl do asi 3:52 plus minus, takže tak bych to mohl trošku trumfnout zase do 4. Uvidíme, no, samozřejmě, jak to bude, no. Venca tady se mnou ve studiu zůstává dál, takže se máte na co těšit. Teďkon samozřejmě, ale tak, jak jste zvyklí, doprava.